Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u dnešního dalšího dílu Train Simulator 2 vlakového simulátoru. Jak jsem slíbil, tak také plním. Máme za sebou dvě ze tří hlavních částí té základní hry, pokud bychom nebrali v potaz DLCčka. Máme za sebou jak osobní vlaky v Německu, nákladní vlaky v Americe a čeká nás třetí a zase úplně odlišná část hry. A sice podzemka, metro, a to konkrétně londýnské metro. Takže jsem zvědav, co nás tam čeká a nemine. A v Německu to dopadlo jakž takž OK. A v Americe s nákladními vlaky, tam to vypadalo slibně, ale potom se to trošku sesypalo. Srážka vlaku a podobně, tam to nedopadlo moc dobře. A uvidíme, co v metru. To by mohlo být také velice, velice zajímavé a zase úplně odlišné. Každopádně, nebudu to zdržovat, vrhneme se na to, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky moc každému, no a pojďme na to. Vítejte na Bakerloo Line, OK. Baker Street. Welcome to Train Simulator 2, an immersive and highly detailed rail simulation featuring authentic routes and trains from around the world. Vypadá to parádně, pojďme začít tady, nejprve jsme tady opět mimo. You've just been awarded some action akční body, takže takový tutoriálek jako v těch předchozích dvou částech. Čili nám to opět hlásá ohledně těch bodíků. Zdá se, že se budeme moci porozhlédnout a projít se po Oxford Circus. Tady, to se stává úplně vždycky. Pokaždé, jakmile vás hra hodí do akce, tak to asi načítá nějaké věci a dojde k brutálnímu jednomu záseku a pak už je to dobrý. Takže pokračujem. Jo, ještě se mám podívat dolů. Jasně. Dolů, dívám se. Doleva. Doprava. No tak, doprava. A to je vše? Ne, nechceme nic invertovat, chceme se projít. Besides operating trains, there are lots of requirements to navigate on foot. Jdeme. Try moving around now. Pojďme na to, máme k nějaké severní platformě se dostat a následovat ty cíle, ukazatele, které nás tam navedou. Tady nějaké reklamy, předpokládám, že budou asi smyšlené, že i když ta podzemka třeba, ty jednotlivé stanice budou vypadat reálně, tak ty reklamy budou asi smyšlené, nebo nějakých partnerů, těch vývojářů. Uhněte mi z cesty. Za chvíli vás povezu možná, takže raději ne uhněte z cesty, ale berte nohy na ramena, zdrhejte, a tady je další hnedka. Fičí nám ta... Ježiš ty vole, kámo, to... Tak asi už tím má zkušenosti. Tak relativně nebezpečně blízko, ale tak po čáře. Ještě nebyl za čarou. Tak, tady jsme měli dojít a máme pokračovat dále. Co pak máme tady? Help point. Bezpečnostní alarm. Informace, modré tlačítko. Nebezpečí, zelené tlačítko. To se lekl. Zavírají se dveře, zajímavý zvuk, zajímavý signál. OK. Tak asi bychom měli přejít sem. Tady máme nějaké novinové stánky, které jsou úplně prázdné, někdo to vybral. A jdeme kam? Jdeme nahoru? Po schody? A předpokládám, že tam budou zase schody dolů. Zatím slalom mezi cestujícími. Budu tam první do té zatačky, pozor, ještě na brzdy to tam pouštím. Yes! Jsem první. Pokračujem dále. Trošku jsem zabloudil už, asi možná. Budu mít všechno ready, holka. Budu mít všechno ready. Plakát, který jsme nainstalovali. But not all of them will be as easy. Jasně, to jsme viděli také i u toho Německa, i u té Ameriky, že prostě když nejste ve vlaku a jdete pěšo někam, tak můžete plnit takové různé jakoby mini výzvy a doplňovat nějaké věci, opravovat nějaké věci. Tady konkrétně můžete najít nějaké místa pro plakáty a můžete je tam fouknout, automaticky to jako za vás udělá. Portrait Lady. OK. Elegantní a sofistikované drama. Pět hvězdíček. OK. A co teď? Pokračujem. Tady ticho docela. Stále pokračujem.
A teď už to čeká na nás, teď už to čeká na nás, máme vstoupit do té hlavní nápravy, tady je zase ten stejný health point. Stůjte! Ty vole, stůjte, čekejte na mě! Já tu mám vstoupit, vstoupil jsem. Zdravím, dobrý den. Najdi si místečko, tak kde to fouknem? Kde to fouknem? Je tu někde nějaká sympatická slečna? Tak si sedneme aspoň sami tady takhle pěkně. Tak, paráda. You can pause the experience at any point and review previous and current objectives. Check it out now, then return to the game when ready. Jasně. A jinak všiml jsem si taky, že ten hlasatel, řekněme, který vám pomáhá v tom tutoriálu, má jakoby přízvuk podle toho, kde se nacházíte. Toho německého prvního si už úplně nepamatuju, ale určitě si pamatuju z těch nákladních vlaků, že tam byl Američan nějaký, nebo měl americký přízvuk a tady vyloženě jsem slyšel takový nějaký britský přízvuk, takže to sedí k tomu. Čili tady nás to opět nám to radí, že se můžete podívat kdykoliv po menu, na všechno možné. Plná mapka. OK, takže i ta je tady samozřejmě k dispozici. A můžete se podívat na cokoliv, co je potřeba. No, to ale teď nepotřebujeme. Máme teď vstát. A asi upalovat do kabiny bych tak nějak očekával. Takže na to půjdem. OK. Hej, co tady děláš, kámo? To je moje místo. Spend operating trains. So when ready, sit in the driver's seat. Ty vole, však tam sedí frajer. Tak jak tam si můžu sednout? Mám si mu sednout na klín? Asi ne. Pane. Střídačka. Změna stráží. Máš tam díru, ty vole. Běž si to nechat zašít a pusť mě odsud. Tak, co se dá dělat, no? Zmizel. Čekejte na mě, zastavte veškerý provoz metru, protože já se tady musím nejprve rozkoukat, takže kdo je za mnou někde v pořadí, čekejte, zastavte, tak. Spousta instrukcí, které se budou asi hodit, nicméně my máme nyní nějaké varování, audible warning, což je zde. A heads up display has appeared on the right side of the screen. This is a guide to what the train is doing. Jo, okay. To máme stejné, myslím. This is the speed display. Jasně, zase. White needle shows current speed. Řekněme. The red marker indicates the maximum permitted speed. Maximální povolená rychlost kolem 50, to vypadá. Pojďme zmáčknout E. This is the direction display. Jasně, směrovka. An arrow indicate forward, reverse, and neutral directions. Zapnuté světla nebo? Samozřejmě, že tam bude tma v tunele, že ano. Ale je větší, než jsem čekal. This is the power display. A number will indicate what position the power control is in. To je zatím stejné. Co dále? These are brake indicators. Indikátory brzd. They show the state of various brake systems. Já tady porozhlednu mezi tím, co tu najdem. Za zajímavosti. In the top right are the signal and speed limit displays. Jasně, zelená, these feature an indication žlutá, of what is approaching, červená, and countdown distance to when they will come into effect. Hasičák, kde je? Ty asi nemůžu some zatím. Of these displays can be hidden via the settings. Jasně, všechny můžete upravit v menu. Některé ty ukazatele třeba by vám zmizely a měli jste to takové, řekněme, realističtější, náročnější, což u mě nepřipadá v úvahu. This train is ready to go. Push the indicated handle all the way forward to get moving. OK, buď to můžu udělat Ačkem, anebo přes tady tuhle páku zajímavou. To je zajímavé, tak vypadá tak old school. A říkal úplně naplno, mám pocit, ten hlasatel. Nic jiného tady nemám dělat, možná, že to je takový úvodní tutoriál, takže to přeskočí zase jakoby několik kroků. Vidím, že směrovka už je dána nastavena automaticky na kupředu, takže věřím, že i některé další kroky asi už to udělalo zatím za nás. Rád bych tě posunul, ale... A nějak divně se s tím posunuje. The Bakerloo line runs for just 15 miles, but along that length it connects the suburbs of Harrow, the affluent districts of Maidavale and Marylebone, and famous places such as Baker Street, Baker Street, Oxford Street, and Piccadilly Circus. Piccadilly Circus také. Ale stále si myslím, že jsem neudělal, co jsem měl udělat.
The trains that operate are the oldest on the network, taking their name from the year they were introduced. 1972 ročník. They feature 7 carriages in 4+3 configuration. 4+3 konfigurace. Démon tam na nás cíví z tunelu. Já jsem asi neudělal, co jsem měl podle mě. Pojďme to zkusit tím Ačkem. Na maximum Ačko. Ono to bude protáčet, ne? No, teď jsem to dal na maximum Ačko, jak chtěl. A už jedem, ty vole, fakt, že jo? Chtělo by to světla. Možná trošku pořádně napumpovat. A nebo nějaký podrobnější tutoriál. Co se týče té rychlosti, ty vole. To takový tutoriál, takový trošku slabší tutoriál. Lehce jsem překročil tu rychlost, ale dobrý, tak jako kontroluju to Ačkem a Dčkem, ty brzdy a chtělo by to tam nějak, nějakou konstantní rychlost zachovat, protože to neustále zrychluje, zpomaluje a není tam nic, žádné nastavení, kde bych mohl udržet. Congratulations. Tu rychlost. This is just the beginning of your experience. There is much more to be explored. Ano. Tak uvidíme, no. Předpokládám, že to byl takový úvod jenom. Join the ranks to keep millions of annual passengers moving between the suburbs and world-famous locations throughout central London. Take to the controls of the oldest tube trains on the network and convey commuters from residential to commercial districts across the city. Along the way, don't forget to place route maps, repair platform monitors, put up posters and restock newspaper dispensers. This is the Baker Loop. Takže když jste pěšo jedete, ježiš. Už jsem se lekl. Když jdete pěšo, tak můžete dělat spoustu různých věcí, doplňovat právě ty novinové stánky, ty plakáty tam vlepovat, opravovat nějaké stanice či co. Takže zajímavé, že máte pořád co dělat. Ale připadalo mi takové chudé. Ten tutoriál mi připadal takový chudý, jakože mi to v podstatě nic nevysvětlilo. A oproti těm třeba předchozím dvěma sekcím v Německu nebo v Americe, tak uvidíme, jestli nás to čeká třeba teď. 72 stock introduction. Ano, ano. Takže předpokládám, že ten úvodní byl takový tutoriálek k tomu metru jako takovému. Welcome to your first day on the Bakerloo line of the London Underground. Here you will be taken through a brief introduction on operating the 1972 no. tube stop. A tohle mě zajímá více. Takže tady už se skutečně seznámíme přímo s touhle mašinou. You will be taken through the startup procedure, critical driving controls and passenger operations at several stations. Dobrý. Tak jdeme rovnit. To the indicated train and climb aboard to get started. Do kterého? Do toho? Dobrý. Šup. Zavří za sebou. Take a seat in the driver's position. This is where you'll be spending most of your time. Pauzu, jasně, nepotřebujeme. Potřebujeme se usadit na naše místečko, zavřít za sebou. Pojďme. Co je tady? The control switch activates the train for operation. Kontrolní klíč vložit. Ty vole, tak tam asi jako se netrefím, ne? Vložil jsem ho, i když jsem neviděl, co dělám přes tu sedačku, ale dobrý. Tak, nějaký kontrolní switch zapnout. To je tak, ty vole, tak počkat, já musím vstát asi. Já musím vstát. Tady je ten control switch a vypnu to, zapnu to. Dobrý. The direction selector determines the direction of travel. Už si můžu sednout zase. Tak, tady nám něco přijíždí. Směrovka. Směrový klíč. Vložit. Jasný. Kolik toho má řidič po kapsách, než vejde dovnitř, než to tady vše zprovozní. To je dobrý, ale taková zajímavá bezpečnostní pojistka. Jasně, večkem se to dá přesunout. Máme to nastavit na inter, teď je to na off, auto, forward, inter a nebo reverse. Tak dáme inter. This train features a combined power brake handle. Set this as indicated to begin the startup procedure. Brzda, emergency. OK. Ačkem můžeme upravit tu brzdu trakční nějaká. Kontrola trakce asi. Zní to tak. Na emergency. Dobrý.
set the brake as indicated. Oh. Off and release. Teďka jsme odbrždění asi. Teďka nějaké to hlasové varování. Ne. Už nesyčíme. Omlouvám se za technikality, výrazy, které budu používat, budou směšné pro někoho, kdo se v těchto věcech vyzná. Já jsem naprostý amatér. Ani amatér nejsem. Já jsem ještě něco, co je pod amatérem. Nevyznám se v tom vůbec, ale zajímá mě to a láká mě to. Tak a opět zase tu brzdu. Rear one hold. Teď se s ní ale nedá hýbat z nějakého důvodu. To oproti těm jiným vlakům to ovládání tady je strašně komplikované. Prostě nedá se s tím nic dělat. Mám ji jakoby posunout, ale můžu to furt jenom nějak A už to tam nějak šlo? Tak to nechápu, co s tím. Jo takhle, to musíte chytnout za ten zadek úplně. Což skoro nešlo, protože to bylo v jedné rovině. Takže trošku komplikované, ale... Máme. A jsme připraveni. No, já jsem si říkal, že to bude komplikovanější než v tom předchozím tutoriálu. Nicméně, teďka máme dát směrovku kopředu. Ono se to dá dělat i těmi tlačítky na klávesnici, ale když to tak člověk jako by dělá ručně, tak si připadá líp, jako mi to připadá, jako že to víc ovládám. Než kdybych to cvakal nějakýma zkratkama na klávesnici. Zas, tyhle, ta brzda se musí během minuty asi 80krát změnit na 50 různých druhů nastavení, což je totální masakr. Šant, skoro, že vám to nenapíše, když už je to ten tutoriál, jako proč nastavujete něco na nějaké nastavení. A šant. Ty vole. Mám se dostat na 10 milí v hodině, 16 km v hodině. To asi nebude problém, protože už jsem to téměř... Coasting is a method used to efficiently maintain speed and reduce component stress and maintenance requirements. Jak mám brzdit? Off and release. Off and release. Tyhle, to se tak blbě ovládá. To nejde prostě. Apply a small amount of brake force to achieve a comfortable and safe stop. Tady jsem se fakt zastavit neměl, no. Protože tam je asi 287 různých nastavení a vy jak tou myší hýbáte a ono je to taková kružnice, tak ono to chce jet jedním směrem, druhým směrem, pořád se to přepíná, přeskakuje. Je to totální masakr. Takže off and release tam máme. Máme zastavit, ale máme zastavit až tam, takže bychom to měli zase... Shunt, ne? Podle mě to bylo. Shunt. A mělo by se to rozjet, předpokládám. Pokud jsem to nějak úplně nezahltil, nechcíplo to. A teď už se zase nerozjedem. Já myslím, že jsem to nějak zničil. Já myslím, že teď už asi nepojedem. Máme směrovku dopředu. Shunt nefunguje tentokrát, tak zkusíme tomu nějak přikouřit něco jiného. Ne. Problém. Tradičně. Nic neobvyklého. Ještě tam bylo něco Reo 1. Ty nepípej furt. Proč je tohle jako zvednuté nebo sklopené dolů, také nechápu. Upřímně. Takový trošku tutoriál, který není tutoriálem. Tutoriál, který vás má něco naučit, ale nenaučí vás v podstatě vůbec, ale vůbec nic. A prostě... Je to strašně matoucí, protože v těch předchozích vlacích jste měli prostě nějakou tu páku nebo něco, co vám udávalo jako výkon a pohyb vpřed. Tady prostě jenom brzda. Nic jiného, jenom brzdu tu máte. A jako ty vole, jako co s tím mám teď udělat, když stojím, já nechci brzdu používat. Press tlačena. Zkoušel jsem už všechno možné, nechce se to prostě... Syčíme, syčení je myslím dobré znamení. Ty vole, potlačte nás někdo, protože to nerozjedem. Já nechci, aby to skončilo s fiaskem, ty vole, jak v té Americe. Že vy, jsem na něco přišel, pozor. Teď tohle. Ne, to nepomůže. To je, myslím, dobré znamení. Teď. Ne. Teď.
Ne. Teď. Nic. Asi to bude chtít restart. Vlak nepojede. Co je tohle? To mi nepomůže. To mi nepomůže. Co mi může pomoci? Otevřít dveře mi nepomůže. Pojďme se vůbec podívat na tu mašinu zvenku pěkně. Fajn. Dveře mám teda otevřené. Super. Takže bych je měl zase zavřít. OK. Your door open, door close. Jasně. Zavřou se? Zavřou se potvory? Jedem, dámy a pánové, musel jsem to restartovat. Ať jsem dělal, co jsem dělal, když jsem pokračoval podle těch instrukcí, které tam byly v tom menu jako zpětně uvedeny od začátku toho tutoriálu, tak stejně to prostě nechtěl rozjet. Takže jedem, překročím sice povolenou rychlost, ale nemůžu si dovolit zpomalit, protože zase mi to tady chcípne. Takže zpomalím až opravdu tam, když budeme někde off and release. Ty vole, zase to nejde hýbat s tím. A zase se to, ty vole, zastaví. A už jedem. Uf. Tak minule to chcíplo úplně, teďka se to naštěstí ještě rozjelo. Uf. Tak pozor, naděje umírá poslední. Možná, že to ještě přežijeme a dostaneme se tam, kam máme. Tak to je čím dál tím náročnější, mi připadá. A tohle je opravdu stupidní systém, to by mohli mít fakt vyřešeno trošičku jinak. No, my jedeme ještě dál úplně, až 200 metrů je náš cíl, kde máme potom to zabrzdit. Kašlu na rychlostní limit, jedeme. Co půjde? Kam pak míříme? Napravo. A pěkně dolů. Pomaličku, polehoučku. Sice lehce nad limit, ale dobrý. Kaskopečka se nám to pěkně rozjede. Bojím se té páky jakkoliv dotknout. Já jsem to ještě asi nepovolil to, co... Neudělal jsem to, co... Shunt Series Off and Release. Ty vole, já jsem asi měl zastavit tam. Ne? Apply a small amount of brake force to achieve a comfortable and safe stop. Aplikuji brzdu. Takhle třeba? Dačkem se vždycky brzdilo. On se teď zrychluje, ty vole. Já myslím, že jsme to, ano, my jsme to přejeli, protože už nám to ukazuje tu vzdálenost, že jakoby se, že se vzdalujeme, takže měl jsem skutečně někde zastavit tam. Tak se aspoň tady porozhlédneme, kam se dostaneme, tak plnou parou před, maximální výkon, jedem. Jedem, bohužel s tímhle metrem si také rozumět nebudu. A už tady přijíždíme do stanice, plnou rychlostí, pořád, ale ne, pozor, tak stojím, stojím, brzda. Je takhle, že by? Možná, že když je ta páka nějak nahoře, že to je brzda, a když je dole, tak je to plyn? Jako, chápete, jako... Dobrý. Zastavili jsme relativně v pohodě, ne? Paráda, lidi! Kde jsem? Tady jsem. Otevíráme dveře, na pravé straně. Leste dovnitř. Leste dovnitř. Ty vás něco zmáčkl, co jsem nechtěl. Rychle nastupujte, než to odjede. Bohužel se ta externí kamera se nedá přepnout na to ruční ovládání z nějakého důvodu. Je to nějaké bugnuté asi. Nikdo nechce nastupovat, nevadí. Nemám s tím problém, já ty dveře klidně zavřu. A jedem. Jedem. I když mám pocit, že když jsem to zase... zastavil, že se nerozjedem. Sičí to, nemůžu přidat... už více. A pozor. Zase z nějakého důvodu jedem. Nevím proč, ale jedem. Takže to je určitě fajn. Tak tohle je zatím suverénně nejsložitější a nejnáročnější věc z celé té hry, co jsem zatím měl možnost zjistit. U těch amerických vlaků tam jsem jako aspoň trošku chápal, jak ten vlak ovládat, co některé věci dělají, co některé věci způsobují. Spíš jsem měl problém s těmi, jak se mi tam pořád sami měnili ty výhybky jinam, než měli, a byl tam takový zmatek.
Ale tady prostě vůbec netuším, i přes ten tutoriál vůbec netuším prostě jak vůbec základní, nejzákladnější prvky ovládání toho metra vůbec nechápu, co to dělá, proč to dělá, jak to dělá. Podle mě prostě ten tutoriál jako mířený na lidi, co se v tom už jako dost vyznají a nepotřebují vysvětlit nějaké věci. Jo, takhle jak vidím tu páku, tak vůbec mi nedává smysl, jak se používá, proč se používá. Jenom vám řeknou, nastavte to na to, nastavte to na to, nastavte to na to, pak to nastavte na to, nastavte to na to, nastavte to na to a to je všechno. Tak jedeme, mezitím se tady porozhlédneme po nějakých dalších tlačících. Pozor. Teď jsme vypli světla. Tak je zapnem. Nějaké zadní světlo, či co? Můžeme si tady dělat intimčo a zasnout si i tady v kabině. Tyba, neměl bych to mít tady taky? A nebo nemít mít tu někoho? Salonové světlo a nějaké teplo, nějaká klimatizace nebo co? Tyba, to je lepší místo, než tady to, co mám já. Wow, spoustu věcí tady můžete skutečně nastavovat, měnit. Tyba, já jsem vstal. A vlak se automaticky zastavil, tam je nějaký tlakový senzor, nebo co na tom sedátku, že když řidič stane, tak okamžitě to ten vlak, to metro pozná a zastaví to. To je všechno možné. Jedem, jsem říkal. Ještě jsem nedojel, kam jsem chtěl dojet. Už se to zase dá jenom určitým směrem a nejde to na ten šant posunout, kde potřebujete to na ten šant posunout. Vypadá to, že všichni zdrhli. Vypadá to, že... Pěkně, Jokinko. Počkat, cože? 80 liber... Pokuta? Pokud neukážete na vyžádání lístek, validovanou smartkartu nebo jiné potvrzení, validní, a snižte okénko pro lepší ventilaci. Jasně. Mám nějakou, třeba jako... Žárovku, baterku, kterou bych si mohl rozsvítit třeba. By nebylo vůbec špatné. Pojďme ale zpátky dovnitř. Ne, dovnitř, chtěl jsem to zavřít. Necháme to otevřeno, aspoň to bude lépe klimatizovat. Jak zamčeno, odemčeno. Tady fakt nikdo není. Udělali to dobře, skutečně. Mě tady nechali úplně samotného. Protože to by asi nedopadlo dobře, kdyby tady byli lidi. Myslím, že už by se v životě nedostali z toho metra. Tady, pozor, tady další mašina a ještě takhle mezi, to je zajímavé, že takhle mezi jakoby dalšími vagóny. Můžu sprintovat, tak pojďme se podívat až na konec, jestli tam bude na konci ještě jedna, jakoby řekněme lokomotiva. Wow, nemělo to být konfigurace 3+4? Možná, že to bylo jiné metro, to v tom úvodním. A tady jsme, pozor, rozsvítit světla, všechno tu... zapnout. Já tady budu muset možná dát zase nějaký ten kontrolní klíč a nažavit to. Žhavel Beďa, žhavel drát? Dveře, blablabla. Nějaké zámky, je tu něco, co nám pomůže rozsvítit? To vypadá, kdyby to nemělo šťávu, protože tady je to cab light off on a stále to jakoby nesvítí. Vypadá, že prostě tady není, nemá to šťávu, nějaká... Tady to můžete dát taky ten kontrolní klíč, ale už se tu nedá. Kontrola trakce, cut in, cut out. Nějaký zámek dveří, či co. Tyhle, wow.
Já absolutně nezvládám ani ty úplně nejprimitivnější, nejzákladnější věci tady s tou pákou a tady ještě 850 tisíc různých tlačítek a přepínačů, které vy skutečně můžete jakoby ovládat a hýbat s nimi. Ty vole, knee space heater, to je jakoby ohřívač jakoby na nohy a tohle je jakoby ohřívač celé kabiny. Fajn, tady jsou ještě nějaké, tyhle už nejsou operativní, tady s nimi už nejde nic dělat. Jestli vidím dobře. No, dámy a pánové, já myslím, že to bude pro dnešek vše, takže v Německu si můžeme udělat fajfku, v Americe křížek fail a v Anglii s metrem křížek fail neúspěch. Čili dva neúspěchy ze tří možných. Strašně rád bych to uměl ovládat, abych lépe poznal, co ta hra nabízí a nějaké ty DLCčka, které jste mi navrhovali v komentářích, vypadají krásně. Tam nějaká v Alpách, nějaká úplně nádherná lokomotiva, nádherný vlak a to prostředí pěkné a tak dále. Vypadalo to všechno super, ale asi na to nejsem stavěný, ale alespoň pro představu, jak to trošku vypadá, jak to funguje. Něco málo jste z toho videa si možná pochytili. Pokud se vám i přes ten zase tradiční už neúspěch video líbilo, hoďte mu prosím like a slibuju, že už vás asi nebudu trápit ohledně Train Simulator 2 a nechám to jiným zkušenějším, povolanějším. Teď se loučím, mrkněte případně na má jiná videa, užijte si zbytek dne, mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.